Cvičný letoun, který dokáže předstírat, že je flanker. Zní to jako marketingový trik. Jako reklamní kouzlo, které si vymyslel nějaký zbrojařský koncern, aby z rozpočtového letadla vytáhl pár exportních zakázek navíc. Jenže Rusko ho opravdu postavilo. A ne jeden. Přes 200 kusů. Jako vlevův. Jak 130 je malý, podzvukový, dvoumotorový stroj, který váží méně než polovinu skutečné stíhačky. Nedokáže překonat rychlost zvuku. Nemá radar a přesto, když se do jeho kokpitu posadí žák a chytí se řízení, může ten letoun vyvolat přesně stejný pocit jako Suchoj Su-27, nebo MiG-29, nebo F-16, nebo Rafale, nebo Eurofighter Typhoon. Letový počítač se přeprogramuje tak, aby napodobil kterýkoliv letoun, na který se pilot připravuje. Zatáhne za knipl a letadlo reaguje přesně tak, jako by reagoval 30-tunový flanker. Odpor, rychlost náklonu, způsob, jakým se nos zdvihá, způsob, jakým se stroj vzpírá, když ho pilot tlačí příliš daleko. To všechno simuluje v reálném čase digitální mozek umístěný mezi rukama pilota a skutečnými řídícími plochami. Jak se Zemi uprostřed hospodářského kolapsu podařilo postavit jeden z nejpokročilejších cvičných letounů na světě? A proč to celé začalo jako partnerství s italskou firmou, která nakonec odešla, vzala si výkresy a postavila vlastní konkurenční letadlo? Příběh začíná v tom nejhorším možném okamžiku pro ruské letectví. Sovětský svaz se právě rozpadl. Vojenské rozpočty se přes noc vypařily. Továrny, které ještě nedávno chrlily stovky stíhačů, zely prázdnotou. Inženýři, kteří celou kariéru strávili navrhováním bojových letadel, najednou jezdili s taxíky, aby přežili. A uprostřed tohoto chaosu stálo ruské vojenské letectvo před problémem, který už nemohlo dál přehlížet. Jejich piloti se učili létat na československých cvičných strojích, které byly staré už za Brežněva. Aero L-29 Delfín a Aero L-39 Albatros. Byly to jednoduché, poctivé letouny. Československo jich vyrobilo tisíce a vycvičili celou generaci sovětských pilotů. Samotný L-39 sloužil ve více než 30 letectvech po celém světě. Přes 3000 kusů sjelo z výrobní linky továrny Aero Vodochody u Prahy. Byl to jeden z nejúspěšnějších vojenských cvičných letounů v dějinách letectví. Jenže na počátku 90. let už tyto stroje neměly nic společného se stíhačkami, které měli jejich absolventi pilotovat. MiG-29 a Su-27 byly digitálně řízené stroje se systémem fly-by-wire a záměrně sníženou stabilitou. To znamená, že letadlo je úmyslně navrženo jako mírně nestabilní a letový počítač ho neustále koriguje, 1000krát za sekundu. Pilot vycvičený na analogovém L-39 neměl ani tušení, jak takové letání vypadá, dokud poprvé nenasedl do skutečné stíhačky. A v tu chvíli už bylo pozdě učit se levně. Každá hodina v Su-27 stála hymění na palivu, životnosti motorů a riziku. Rusko potřebovalo most. Letoun, který by žáka naučil, jaký je pocit z moderní stíhačky, bez nákladů na skutečný let v ní. V roce 1991 sovětské vojenské velení vypsalo soutěž. 5 konstrukčních kanceláří předložilo své návrhy. Suchoj přišel s S-54. Mjasišev navrhl M-200. Mikojan představil MiG-AT. A Jakovlev, jedno z nejstarších jmen v ruském letectví, kancelář s rodokmenem sahajícím do roku 1934, přihlásil koncept s označením Jak UTS. Do konce téhož roku bylo pole zúženo. Prvním kolem hodnocení prošly jen 2 návrhy, MiG-AT a projekt Jakovleva. Soutěž byla rozjetá, jenže existoval problém, který nebylo možné vyřešit žádným inženýrským postupem. Rusko nemělo peníze na vývoj ani jednoho z nich. Státní rozpočet na obranný výzkum prakticky přestal existovat. Za normálních okolností by vláda financovala oba prototypy, otestovala je vedle sebe a vybrala vítěze. Jenže tohle normální doba nebyla. Země se rozpadala. Vojáci měsíce nedostávali žolt. Jaderné ponorky rezavěly v přístavech. Vyvinout nový letoun od nuly, byť jen malý cvičný stroj,
vyžadovalo stovky milionů dolarů, které jednoduše neexistovaly. A tak Jakovlev udělal něco mimořádného. Obrátil se na Itálii. V roce 1992 zahájila kancelář jednání s firmou Aermacchi, jedním z nejuznávanějších jmen v západním vojenském letectví. V roce 1993 obě společnosti podepsaly formální dohodu o partnerství. Byl to nepravděpodobný sňatek. Bývalá sovětská konstrukční kancelář po boku výrobce z NATO. Ještě pár let předtím stály tyto dvě země na opačných stranách železné opony. Ale logika byla prostá a nemilosrdná. Jakovlev měl aerodynamické znalosti, konstrukční tradici a slibný koncept, který nabíral tvar na rýsovacích prknech. Aermacchi měla peníze, západní inženýrské metody a přístup na trhy, kam se Rusko samo nikdy nemohlo dostat. Společně měli postavit jeden letoun a prodávat ho celému světu. Společný stroj dostal označení jak AEM-130D. Písmeno D znamenalo demonstrátor. Jakovlevova továrna Sokol v Nižním Novgorodě postavila drak. V červnu 1995 byl letoun poprvé představen veřejnosti na leteckém salonu v Le Bourget u Paříže. Mezinárodní tisk si ho všiml. Byl to elegantní, moderně vypadající stroj se šípovým křídlem, dvěma motory zapuštěnými do trupu a tandemovým kokpitem pod kapkovitým překrytem, který oběma členům posádky poskytoval výborný výhled. Nevypadal vůbec jako hranatý, utilitární cvičný letoun studené války. 25. dubna 1996 vzal hlavní zkušební pilot Jakovleva Andrej Sinicin demonstrátor poprvé do vzduchu z letiště Žukovský u Moskvy. Let proběhl hladce. Letoun se choval dobře. Základní aerodynamický koncept byl ověřen. Na krátký nadějný okamžik to vypadalo, že rusko-italské partnerství přinese jeden z velkých úspěchů obranné spolupráce po studené válce. Nevydrželo to. Ke konci dekády se vztahy mezi Jakovlevem a Aermacchi zhoršily. Obě firmy měly zásadně odlišné priority. Odlišné představy o tom, kam by se letoun měl vyvíjet. Odlišné zákazníky. Aermacchi chtěla stroj v západním standardu, který by mohla prodávat letectvům NATO. Jakovlev potřeboval stroj postavený kolem ruských systémů a motorů pro ruské vojenské letectvo a jeho tradiční exportní partnery. Tyto cíle byly neslučitelné. V roce 2000 partnerství formálně ukončili a rozdělili si duševní vlastnictví. Každá firma si odnesla práva na společný aerodynamický koncept, horní křídlo, kořenové náběžné nástavce, dvoumotorové uspořádání. Každá si letoun dokončí po svém. Italové zaplatili Jakovlevu $77 milionů za technickou dokumentaci a pokračovali ve vývoji vlastní verze pod názvem Aermacchi M346 Master. Stal se z ní obrovský úspěch. Vybavený západními motory Honeywell a avionikou standardu NATO, M346 si našel zákazníky všude. Koupil ho Izrael. Koupila ho Itálie. Polsko, Singapur, Katar a Řecko. Objednáno bylo přes 160 kusů. M346 se nakonec přihlásil i do soutěž na nový americký cvičný letoun programu TX. Prohrál s Boeingem, ale samotný fakt, že se do tak prestižní soutěže vůbec dostal, ukázal, jak dobrý ten základní drak byl. Jakovlev mezitím zůstal zase sám. Žádné italské peníze, žádná západní avionika, žádné zaručené exportní kontrakty, jen slibný drak. Země drápající se z hospodářského kolapsu a ruské vojenské letectvo, které pořád zoufale potřebovalo nový cvičný stroj. Kancelář šla dál. Jakovlev z vlastní kapsy zafinancoval 84% celého programu. Zamyslete se nad tím. Ruská firma uprostřed chaosu postsovětské ekonomiky vsadila téměř všechno na jediný letoun a sázka vyšla. 16. března 2002 dospěla výběrová komise ruského vojenského letectva k rozhodnutí. 10. dubna bylo vyhlášeno veřejně. Jak 130 porazil MiG AT.
Cvičný letoun nové generace ponese jméno Jakovlev. Jenže vyhrát soutěž byl teprve začátek. Letoun, který vzlétl v 96. byl demonstrátor. Sériová verze bude zásadně jiný stroj a jeho nejpozoruhodnější vlastnost bude něco, co žádný jiný cvičný letoun na světě nedokázal nabídnout. Srdcem jak 130 nejsou jeho motory. Nejsou to jeho zbraně. Je to krabice elektroniky, která sedí mezi pilotem a řídicími plochami. Letoun používá 4násobně redundantní digitální systém fly-by-wire, vyvinutý ruskou firmou Avionika. V konvenčním letadle, když pilot pohne kniplem, kabely nebo hydraulické vedení, fyzicky vychýlí řídicí plochy na křídlech a ocasních plochách. V letadle se systémem fly-by-wire knipl vyšle elektrický signál do počítače. Počítač rozhodne, jak plochami pohne. Pilot letadlo přímo neřídí. Řídí ho počítač. Pilot počítači sdělí, co chce, a počítač to provede. Zní to jako drobný rozdíl. Není. Protože pokud mezi pilotem a letadlem sedí počítač, dá se tomu počítači říct, aby lhal. Ne se zlým úmyslem. Strategicky. Letový počítač. Jak 130 lze přeprogramovat tak, aby změnil způsob, jakým letoun reaguje na každý pilotův vstup. Zatlačí knipl dopředu a místo, aby se nos sklonil jako u lehkého 10tunového cvičného stroje, skloní se tak, jak by se sklonil u těžkého Su-27. Zatáhne nazpět a odpor, rychlost změny podélného sklonu, způsob, jakým přetížení narůstá a tlačí mu na hrudník, to všechno odpovídá flankru. Náklon do zatáčky, rychlost náklonu, sledování nosu, úbytek rychlosti. Vše kopíruje letový model simulované stíhačky. Aerodynamika, jak 130 se přitom ve skutečnosti nezměnila. Letoun je pořád podzvukový cvičný stroj. Ale pilotův zážitek se změnil naprosto zásadně. Říká se tomu programovatelný letový model. Jak 130 dokáže v paměti uchovávat letové charakteristiky přes tucet různých bojových letounů. MiG-29, Su-27, Su-30, F-15, F-16, F-18, Mirage 2000, Rafale, Eurofighter Typhoon, dokonce i F-35. Instruktor může před letem nahrát příslušný profil a žák pak celou hodinu letí v něčem, co se cítí jako úplně jiný stroj. Až ten žák nakonec přesedlá do skutečné stíhačky. Šok je minimální. Jeho ruce už vědí, jak se letoun chová. Jeho reflexy jsou už nastavené na správný stroj. Kokpit tu iluzi ještě posiluje. Sériový Jak 130 se stal prvním ruským letounem s plně digitálním, takzvaným skleněným kokpitem. Žádné kulaté budíky. Žádné analogové přístroje s kmitajícími ručičkami. Přední i zadní sedadlo je osazeno 3 velkými barevnými multifunkčními displeji, stejného typu, jaký najdete ve stíhačce 4. generace. Rozložení přístrojů kopíruje ergonomii moderních bojových letounů do nejmenšího detailu. Ovládání využívá uspořádání HOTAS, ruce na páce a kniplu, což znamená, že pilot má přístup ke všem kritickým funkcím, výběru zbraní, režimům senzorů i komunikačním kanálům, aniž by kdykoliv sundal ruce z páky nebo kniplu. Pilot v předním sedadle má navíc přilbový zaměřovač, stejný typ, jaký se používá ve skutečných stíhačkách k označování cílů pouhým pohledem. Obě pozice v kokpitu jsou kompatibilní s brýlemi pro noční vidění. A pak je tu vestavěný simulační systém. Jak 130 dokáže přímo ve své avionice generovat syntetické radarové kontakty, simulované odpalování raket a virtuální dopady zbraní. Žák si může procvičit vzdušný souboj za hranicí vizuálního dosahu. Zachytí cíl na svých displejích. Zaměří ho. Odpálí simulovanou raketu a na obrazovkách sleduje výsledek. To všechno bez jediné zbraně pod křídly. Letoun se promění v létající simulátor. Jenže přetížení, které ho tlačí do sedačky, je skutečné. Turbulence, která otřásá drakem, je skutečná. Pot na dlaních při rychlosti 500 km v hodině je naprosto skutečný. Žádný pozemní simulátor tohle nedokáže zopakovat. Sériový letoun poprvé vzlétl 30. dubna 2004.
Už to nebyl italsko-ruský demonstrátor. Tohle byl plně ruský stroj, přepracovaný od konstrukce nahoru, s ruskou avionikou, ruskými systémy a novými motory. I ty motory měly svůj vlastní neobvyklý příběh. Jak 130 pohánějí dva dvouproudové motory Ivčenko Progress AI 222 až 25, každý s tahem přibližně 2500 kg, zhruba 5500 liber. Navrhla je konstrukční kancelář Ivčenko Progress v Záporoží na Ukrajině, ruský letoun poháněný ukrajinskými motory. Nějakou dobu to fungovalo bez problémů. Po roce 2014, kdy se vztahy mezi Moskvou a Kyjevem zhroutily po událostech na Krymu a na východní Ukrajině, se z toho stal vážný problém. V roce 2015 začal ruský výrobce Salyut vyrábět motory zcela bez ukrajinské účasti a přesunul dodavatelský řetězec na ruskou půdu. Geopolitika motorářského průmyslu dostihla Jak 130, ale letoun tu komplikaci přežil. Dvojice dvouproudových motorů dávala Jak 130 maximální rychlost přibližně 1060 km v hodině, těsně pod Mach 0,9. Ne nadzvukovou, ale dostatečnou pro cvičný letoun. Dostatečnou na to, aby se žák zapotil. Praktický dostup činil 12 500 metrů, bezmála 41 000 stop. Celkový tah dodával letounu živý, hbitý pocit ve vzduchu. Dostatečně blízký stíhačce na to, aby simulace byla přesvědčivá. A letoun se dokázal chovat i jako stíhačka. Snášel kladné přetížení 8G a záporné 3G. Pro cvičný stroj jsou to výjimečné hodnoty. Žák si mohl procvičovat manévrování ve velkých úhlech náběhu, tedy agresivní létání, které by ve skutečném bojovém letadle bylo nebezpečné a nesmírně drahé. Systém fly-by-wire zahrnoval automatické omezovače úhlu náběhu a ochranu před vývrtkou. Pokud žák přitlačil příliš, pokud udělal chybu, která by ve skutečné stíhačce mohla uvést letoun do nezvratné vývrtky, počítač zasáhl a zachránil ho. První sériový Jak 130 byl předán výcvikovému středisku na letecké základně Lipek 19. února 2010. Lipeck je domovem ruské jednotky pro bojové hodnocení a přeškolování, místo, kde se nová technika a nové taktiky testují, než se dostanou k řadovým perutím. Skutečnost, že Jak 130 zamířil nejprve právě sem, byl jasný signál. Tenhle stroj nebyl jen cvičné letadlo, byla to budoucnost ruského pilotního výcviku. V roce 2013 zahájilo ruské letectvo plnohodnotný pilotní výcvik na tomto typu na Vojenské letecké akademii v Krasnodaru. Prvotní objednávka byla skromná, pouhých 12 letounů. Pak přišla smlouva na dalších 65, 55 pevných objednávek plus 10 opcí. Do poloviny 20. let 21. století sjelo z výrobní linky přes 219 Jak 130. Irkutský letecký závod, tatáž továrna, která staví těžkou stíhačku Su-30 SM, se po roce 2011 stal hlavním montážním závodem. Ve špičce opouštělo brány fabriky asi 7 letounů měsíčně. Jenže Rusko nikdy nemělo být jediným zákazníkem. Jak 130 vstoupil na exportní trh přesně ve správnou chvíli. Desítky letectev po celém světě stále létaly na starých sovětských cvičných strojích. Mnohé z nich létaly na tom samém českém L-39 Albatros, který měl Jak 130 nahradit. A Rusko mělo přesvědčivý argument. Kupte si tento cvičný stroj, naučte se na něm létat na moderních strojích a až budou vaši piloti připravení, prodáme vám skutečné stíhačky. Jak 130 nebyl jen letoun. Byl to vstupní brána. Odrazový můstek do širšího ekosystému ruského vojenského letectví. Alžírsko se stalo prvním exportním zákazníkem a v roce 2006 objednalo 16 letounů. Dodávky začaly v roce 2011. Alžírští piloti absolvovali 3 měsíce teoretické a praktické přípravy, než byli uvolněni pro sólové lety. Následoval Bělorusko, které postupně získalo 11 strojů. Bangladéš podepsal smlouvu na 16 kusů v rámci modernizace svého výcvikového procesu.
Myanmar převzal nejméně 18 a na rozdíl od většiny kupců údajně své. Jak-130 nasadil v bojové roli s ostrými zbraněmi na ostrých misích. Laos koupil 3. Vietnam podepsal kontrakt v hodnotě přes 350 milionů dolarů. A Írán, navzdory letům drtivých mezinárodních sankcí, získal neupřesněný počet kusů, přičemž první letouny dorazily na základnu Šahíd Bábájí u Isfahánu v září 2023. Rozložení zákazníků napříč několika kontinenty a politickými tábory učinilo z Jak-131 z komerčně nejúspěšnějších ruských vojenských letounů postsovětské éry a obchodní strategie zafungovala přesně podle plánu. Bělorusko si po nákupu Jak-130 pořídilo těžké stíhačky Su-30SM. Myanmar udělal totéž. Cvičný stroj otevřel dveře a těžké stíhačky jimi prošly. Jak-130 ale nebyl jen létající učebna. Pod jeho šípovými křídly se nacházelo 9 závěsníků, schopných nést až 3000 kg výzbroje. Asi 6600 liber. Rakety vzduch-vzduch, řízené pumy, raketnice, kontejnery s kanóny, průzkumné kontejnery pro radioelektronický boj. Letoun mohl nést raketu R-73, vysoce obratnou střelu krátkého dosahu s infračerveným naváděním, která dodnes patří k nejnebezpečnějším zbraním pro boj zblízka. V kombinaci s přilbovým zaměřovačem v předním kokpitu mohl pilot zaměřit cíl pouhým pohledem, i když se cíl nacházel daleko stranou. Tomu se říká schopnost zaměřování mimo osu. Většina vyhrazených stíhačů tuto funkci získala až koncem 90. let. Pro útoky na pozemní cíle mohl Jak-130 nést neřízené raketnice a konvenční pumy. K dispozici byl i kontejner s 30 mm kanónem pod trupem. Stejný ráže, jakou používá obávaný kanon G, Š-31 v příďových stíhačkách ruského letectva. Klamné cíle a světlice chránily letoun před přilétajícími raketami. Kevlarové pancéřování chránilo motory, kokpit a prostor avioniky před palbou ze země. Podvozek byl zesílený a navržený pro provoz z nespevněných ploch, travnaté plochy, polní cesty, improvizované dráhy záplatované po náletu. Tohle nebyl křehký stroj stavěný pro dokonalé podmínky. Byl navržen pro provoz ve skutečném světě, kde je infrastruktura nespolehlivá a letecké základny jsou cokoliv, co se dá najít na rovném terénu. Pro zemi jako Myanmar nebo Bangladéš nebyl Jak-130 jen cvičný letoun. Byl to v podstatě celé letectvo. Jeden stroj, který dopoledne mohl cvičit piloty a odpoledne letět na údernou misi. Stroj za zhruba 15 milionů dolarů, zlomek ceny skutečné víceúčelové stíhačky, ale schopný nést dostatek výzbroje, aby na bojišti něco znamenal. A pak přišla poslední kapitola. V srpnu 2024 na vojenském fóru armáda v Rusku představil Jakovlev maketu stroje s označením Jak-130M. Písmeno M znamenalo modernizovaný, ale tohle nebyla kosmetická úprava, byla to proměna. Jak-130M už nebyl cvičný letoun předstírající stíhačku. Byl to, podle všech smysluplných měřítek, lehký bojový letoun, který uměl navíc cvičit piloty. Modernizace byla dramatická. Radar s aktivní elektronicky řízenou anténní soustavou, BRLS-130R, stejný typ senzorové technologie, jaký se nachází ve stíhačkách 5. generace, jako je Su-57. Elektrooptický a laserový zaměřovací systém SOLT 130K pro přesné údery ve dne i v noci. Sada vlastní ochrany President S-130, navržená k detekci a ničení přilétajících raket vzduch-vzduch, raket země-vzduch a dokonce i přenosných raketových kompletů odpalovaných z ramene. Kompatibilita s raketami vzduch-vzduch středního dosahu za hranicí vizuálního kontaktu, včetně zbraní z rodiny R-77, tedy raket, které umožňují střílet na nepřítele, kterého ani nevidíte vlastníma očima. Jak-130M mohl nést vše, co základní model, a navíc zcela novou kategorii přesně naváděných zbraní,
kterého z výcvikové pomůcky povýšili na skutečnou hrozbu. 25. června 2026 absolvoval Jak-130M svůj první let v irkutském leteckém závodě. Zkušební piloti Aleksandr Guskov a Andrej Voropajev vzali prototyp do výšky 2000 metrů při rychlostech do 600 km v hodině. Let trval přibližně 50 minut. Všechno proběhlo podle plánu. 3 experimentální draky se nacházely ve stavbě, pozemní testy a rozšířené letové zkoušky už byly naplánovány. Program se pohyboval rychle vpřed. Jak-130M mířil jednoznačně na exportní trh. Země Jižní Ameriky, jihovýchodní Asie, Afriky a rozrůstající se skupiny států obchodujících s Ruskem mimo západní sankce. Pro letectva, která si nemohla dovolit flotilu Su-35, ale přesto potřebovala něco, co umí bojovat, nabízel Jak-130M nabídku, kterou bylo těžké odmítnout. Letoun, který v míru cvičí piloty pro frontové stíhačky a v případě potřeby nese skutečné zbraně se skutečnou přesností. 1 drak, 2 role, zlomek nákladů. Ironie celého programu je nemožné přehlédnout. Jak-130 začal jako zoufalý pokus zachránit ruský pilotní výcvik uprostřed hospodářské katastrofy. Málem zemřel v kolébce pro nedostatek financí. Zachránilo ho italské partnerství, které se do 10 let rozpadlo. Italové odešli s výkresy, postavili vlastní verzi a prodávali ji zemím NATO. A Rusko, ponecháno samo s dokumentací, vybudovalo stroj, který jeho letectvu bude sloužit po desetiletí a prodá se zákazníkům na 4 kontinentech. Česká stopa dodává příběhu ještě hlubší rozměr. Letoun, který měl Jak-130 nahradit, L-39 Albatros, byl jedním z nejúspěšnějších proudových cvičných strojů, jaké kdy vznikly. Přes 3000 kusů vyrobili v aerovodochody u Prahy. Vycvičili piloty, kteří pak létali na migách a suchojích napříč celou sovětskou sférou vlivu po celá desetiletí. L-39 byl spolehlivý, odolný a oblíbený u svých posádek, jenže patřil do jiné doby. Jeho analogové přístroje a konvenční řízení neměly nic společného s digitálními stíhačkami, na které měl piloty připravovat. Když tyto L-39 konečně zestárly, staly se příliš analogovými, příliš odpojenými od moderního bojiště, Rusko postavilo stroj, který se dokáže proměnit v jakoukoliv stíhačku, kterou žák potřebuje. Náhrada nebyla jen novější. Byla to naprosto jiná filozofie. Dnes Jak-130 slouží nejméně v 10 zemích. Osvědčil se jako cvičný letoun, jako lehká úderná platforma a nyní ve variantě M jako něco, co se blíží skutečnému víceúčelovému bojovému letounu. Pořád nedokáže překonat rychlost zvuku. Pořád nenese masivní radar, Su-35 ani stealth profil 5. generace. Nikdy nevyhraje vzdušný souboj s těžkou stíhačkou ve férovém střetu. Ale to nikdy nebylo pointou. Genialita Jak-130 spočívá v klamu. Ne na bojišti, ale v kokpitu. Přesvědčí žáka, že pilotuje stroj 3x těžší a 2x rychlejší. Naučí jeho ruce, jaký je pocit z flankru, ještě než se ho dotkne. Vybuduje svalovou paměť, reflexy, instinktivní reakce, které pilota udrží naživu ve skutečném vzdušném souboji. A když ten žák konečně poprvé nasedne do skutečného Su-27, jeho svaly ten letoun už znají. Přechod je hladký. Křivka učení je krátká, riziko je nízké, úspory jsou obrovské. V době, kdy jediná frontová stíhačka stojí 50 až 100 milionů dolarů, kdy každá letová hodina spálí palivo a životnost motoru za tisíce, je schopnost cvičit na stroji, který stojí zlomek té ceny a přitom se chová jako ten skutečný, všechno jen netrik. Je to strategická výhoda, která se násobí s každým rokem a s každou další perutí. Jak-130 je důkazem, že někdy nejchytřejší zbraň není ta, která udeří nejsilněji. Je to ta, která vás naučí zasáhnout vůbec.